Drahý pane prezidente, milí přátelé, havloští potrati, stalo se mi taková zvláštní věc. Dostal jsem dopis a to přímo z TV Prima. Napsala mi Jitka Obzinová a protože jste se mnou, milí přátelé, prožívali různé klíčové okamžiky mého života, rozhodl jsem se, že ho otevřu poprvé teď tady v přímém živém vysílání. Netuším, co v něm je, i když samozřejmě doufám. Pojďme na to. Milý Kvído, myslím si, že jsi přesně takové oportunistické hovado, jaké potřebujeme, a tak ti nabízím práci v TV Prima. Sledovala jsem tvůj pořad, fanoušek prezidenta Zemana a myslím, že v současné době souzní z 97% s ideovým zaměřením naší stanice. Aby jsi tomu rozuměl, my máme Zemana a uprchlíky celkem na háku, to jediné, co nás zajímá, je prodej reklamy. No a proto jsme vynalezli nový typ zpravodajství, zájmové zprávy. Každou kauzu prověřujeme z hlediska názoru veřejnosti, a pak zaujmeme stanovisko dle většiny. V současné době tedy zastáváme následující stanoviska. Prezident je moudrý hlas lidu, uprchlíci jsou teroristické špíny a všichni politici kromě Babiše kradou. V budoucnosti chystáme přechod na zaměření. Veřejný trest smrti je potřebný. Socialismus měl své výhody a referendum o vystoupení z NATO a EU je nutné. Jsme přesvědčeni, že se mezi námi budeš cítit báječně. Jen musíš podepsat náš etický kodex. Dělám si kozy, nic takového nemáme. Čekáme tě od pondělí, o prachy si nedělej starost, prý si učitel, u nás si víc vydělá i vrátná. Tvoje je tuž. No tak to zní zajímavě, že?